Já vás srdečně zdravím u dnešního vysílání tady na stránce Detoxikuj život. Pevně věřím, že naše spojení funguje, že mi dáte zpětnou vazbu, že mě dobře vidíte, že mě slyšíte a že tedy budu moct dneska se vyjádřit tématu, které mě napadlo odpoledne, když jsem přemýšlela o tom, jakou vám dát zpětnou vazbu na vaše maily, kdy mi píšete, že zkrátka i v těchto slunečných dnech nemusí vám být slunečno na duši, když se zkrátka necítíte úplně fajn. Takže já vás srdečně ještě jednou vítám u dnešního vysílání, které je na téma 8 šancí pro tebe. Víte, hodně lidí zapomíná na svoje potřeby. Snaží se zachránit druhé a dělají to vlastně i na vlastní úkor. Snaží se nějakým způsobem pomáhat a vlastně sami sobě si to vysvětlují tak, že to je jejich poslání. A nebo že to je zkrátka potřeba, že by to nikdo jiný neudělal. A že jim jejich svědomí nedovolí, aby se to dělo nějakým způsobem jinak. A já jsem si dneska pro vás připravila takových 8 typů, pevně věřím, že si je teda teď všechny vybavím, které z mého pohledu jsou velmi důležité, pokud vy chcete být v klidu. Pokud vy chcete váš život prožívat v nějakém vnitřním pokoji, v nějakém vnitřním dobrém naladění, nemáte zájem zažívat nekonečné stresy, nebo chcete nastavit jakoby rovnováhu do toho vašeho života. Ať už ho prožíváte aktuálně sami, nebo ať už ho prožíváte s někým, kdo je vaší spřízněnou duší. Myslím si, že tyto typy oceníte všichni tak, jak stojíte, nebo tak, jak teď mě vidíte. A budu ráda za vaši zpětnou vazbu. Takže první tip, nebo první šance pro vás je, akceptujte to, co je. Víte, vezměte to jako výzvu. My velmi často máme pocit, že když budeme akceptovat to, co právě je, něco, co se nám nelíbí, nebo něco, co nás svým způsobem trápí, nebo něco, co nám ubližuje a tak dále, tak to znamená, že se smiřujeme v našem životě s nějakou takovouto neprospěšnou realitou, s nějakou šedou průměrností, s nějakým chováním, které se nám nelíbí, s nějakým postojem, který zkrátka nám není vlastní. Ale ono to tak úplně není, protože toto rčení nebo tuto větu, to znamená akceptujte to, co je, lze vnímat i jinak, z toho širšího pohledu. Je to výzva, abyste dokázali ve vašem životě akceptovat a přijímat i nedokonalosti. Přijímat i věci, které zkrátka nejsou zrovna teď takové, jaké vy byste je chtěli mít. A pokud se to naučíte, pokud se naučíte se nadechnout a nějakým způsobem přijmout situaci, která se vám úplně nelíbí a necháte si od ní energetický odstup místo, abyste tam investovali takové to nabuzení a probuzení se emocí, tak vás to posune mnohem rychleji za A do klidu a za B do takového toho řešení, které uvidíte mnohem jasněji a průzračněji z toho bodu, kde vy budete stát. Druhým bodem nebo druhou šancí pro vás je fakt, že přeberete zodpovědnost za svůj život. Já vím, že toto téma jsem řešila tady na stránce Detoxikuj život vůbec v projektu Detoxikuj život velmi často, ale ono jde o to, že to je tak složité a tak těžké téma, že mě to neustále půdí se k tomu vracet, protože když pročítám vaše maily, anebo když se dívám na vaše komentáře, tak tam vnímám, že to je téma, s kterým máte problém. Ono ostatně, když máme život, který nám nevyhovuje, když například procházíme nějakou krizí, nějakým rozchodem s partnerem, máme kolem sebe třeba úmrtí, vážné nemoci, přicházíme o práci, zklame nás kamarád a tak dále. Zkrátka někdy se toho nakupí tolik, že člověk stojí a opravdu v takovou chvíli pro něj není moc úlevnou, jakoby úlevným prohlášením, když si řekne, jo, za to mám zodpovědnost já.
Ale protože jste tady v projektu Detoxikuj život, tak věřím, že hledáte opravdovou, hlubokou duchovní cestu, že nehledáte jenom nějaké pozlátko a nějaké pokrytectví. A pokud vy si v jakoukoliv obtížnou situaci dokážete přeci jenom tuto větu připustit a dokážete si říct, že to, co se děje, sice nechcete a nelíbí se vám to, ale vzniklo to energeticky někde kolem vás v tomto vesmíru na základě vaší volby nebo na základě vašich pochybností nebo na základě vašich neprospěšných přesvědčení, tak zjistíte, že příště budete vybírat mnohem opatrněji, že budete zvažovat vaše myšlenky, že budete zvažovat vaše volby, protože to tvrdé procitnutí, kdy si člověk uvědomí, že to, co má, si vytvořil sám, ať už to je, jak se k němu chovají jeho přátelé, ať už to je, jak se k němu chová jeho pracovní tým, jeho kolegové v práci, jeho rodiče, pořád z velké části to můžete energeticky ovlivnit. A opravdu ty vaše volby, ty vaše myšlenky a ty vaše energetické výboje mají na to obrovský vliv. Takže zainvestujte myšlenkově, emočně a pocitově tam, kde to má smysl. Zaujměte k tomu takový postoj, že opravdu každou vaší myšlenkou a každým vaším postojem tvoříte to, co budete zítra nebo pozítří žít. A nevzdávejte to hned po pár týdnech, když budete mít pocit, že se vám to nebude dařit. Protože ta energie má určitý jakoby sled, má určitou časovou osu. To znamená, pokud jste něco navytvářeli do dneška, nemůžete čekat, že už se to nikde tady v té hmotné materii neprojeví. Takže pokud vy začnete teďko smýšlet jinak, začnete dělat jiné volby, začnete o lidech, ke kterým máte třeba dlouholetou zášť, nebo víte, nebo máte pocit, nebo se domníváte, že vás nemají rádi a tak dále. Pokud to teď změníte, právě vy, ve vašem myšlenkovém schématu a v emočním schématu, tak uplyne pár dní, týdnů, možná měsíc a začnete sbírat neskutečné plody v tom, co se vám začne dít, v tom, kdo vám přijde do života, v tom, co se vám donese, anebo co vám skříží vaše plány a vlastně to bude k dobrému. Vyzkoušejte to. Třetí šance pro vás, pokud chcete, je naučte se na život dívat prospěšným pohledem. A to znamená, že očekáváte prospěšné možnosti a to znamená, že v ně věříte. Víte, my lidi, když jsme dospělí, tak velmi často inklinujeme k tomu, že to, co ještě nemáme, nebo to, k čemu je velmi složitá cesta, ne zatracujeme, ale nevěříme tomu. Máme pocit, že se nám to nepovede. Pokud už se nám to třeba několikrát nepovedlo, tak to máme přece potvrzený černý na bílým, že to nevyjde znova. A žijeme v takové chiméře zkrátka, že se nám to nepovede a oslabujeme to vnitřní přesvědčení, které by nás normálně posouvalo k tomu, abychom dělali nějaké kroky a dospěli k tomu výsledku, který si přejeme. To znamená například, abychom udrželi prospěšné emoce, abychom se nepotápěli do negativních emocí, abychom se naučili měnit vzorce, to znamená dominující myšlenku a tak dále, je to spousta, abychom se naučili odpouštět, abychom se naučili vděčnosti. A tak to bych tu mohla sedět a pokračovat až do večera. A pokud vy jste ztratili tu víru, třeba proto, že zrovna teď ve vašem životě to ideální není, tak se na to vykašlete, prosím vás, a vyzkoušejte to ještě jednou a nevzdávejte to, protože tu víru potřebujete k tomu, abyste mohli dělat klidně neomezené množství těch pokusů. Třeba vám nevyšlo 10 vztahů, ale ten 11. bude úžasný. Nebo jste se nenaučili tancovat ani na 3 kurzech, ale v tom 4. vás to někdo naučí. Vezměte si třeba dítě, když se učí si sednout poprvé, nebo se postavit na nohy.
Ono věří, že to dokáže, pořád zatím jde, dělá to pořád dokola. Dělá to 10krát denně, dělá to 100krát denně. Někdo to dělá 1000krát denně. A nakonec se to povede. Víte, mnoha úspěšná díla vyšla na 50. pokus. Ti lidé to neustále zkoušeli, odesílali svoje rukopisy, malovali stále dokola svoje obrazy a snažili se jako tu vizi naplnit. A nevztahovali pozornost k tomu, co se jim nepovedlo, ale vztáhli k té víře, že se jim to povede. A zapomněli na čas a zkrátka se nechali vést. A pokud vy teď takto řešíte cokoliv, ať už je to nějaké zpříznění na citové bázi, nebo ať už je to biznis, nebo ať už je to změna toho, co děláte, protože vnímáte, že chcete konečně dělat něco, co vás naplňuje. Poslouchejte ten hlas a poslouchejte ho každý den. Nenechte ho, prosím vás, přehlušit takovýma těma každodenníma malichernostma, které se ho budou snažit překřičet. Je to hrozně snadný nechat se zvyklat, nechat se odvést té cesty a pak se dostat zase do těch chmur, že vlastně je člověk tam, kde byl a kde už nikdy nechtěl být. Čtvrtá šance pro vás. Mám to. Hledejte potenciál sami v sobě. A nemyslím tím teďko, abyste hrabali v sobě a hledali tam, co je nejlepší, ale abyste to vztáhli tak trochu na takovou zdravou soutěž. Vlastně bych mohla říct, soutěžte sami se sebou, protože dneska celý tento svět je prolnutý porovnáváním. Lidé se porovnávají a porovnávají se ve všem, co mají, jak žijí, co jedí, jak cvičí, jak vypadají, co nosí a tak dále a tak dále. A víte co, je to nechutný. My lidé jsme každý originál, každý z nás a jediná fair play, kdy se můžete porovnávat, jediná fair play, kdy to má opravdu smysl ve vašem životě je, že se začnete porovnávat s vaší včerejší verzí. Sami se sebou. Najděte sami v sobě to, co jste dokázali zlepšit za poslední rok, za poslední měsíc, nebo od včera, nebo od rána, to je jedno. Ale každá věc, kterou vy dokážete zlepšit sami na sobě a kterou vidíte v tom kontextu té jedné bytosti, že zkrátka včera jste reagovali takto a dneska už umíte reagovat takto a za měsíc třeba budete reagovat tak, jak si přejete, je úžasná. A čím dřív si to uvědomíte, tím se vám bude rychleji, snadněji dejchat. Pátá šance pro vás. Chtěla jsem říct zřete, ale to je asi sloveso, které moc spisovné není. Každopádně zaměřte se na ten zázračný okamžik, který je teď. Protože když vy se dokážete plně skoncentrovat na to, co je teď, tak vaše podvědomá mysl nebude mít čas ani sílu, ani energii, ani chuť se hrabat v tom, co bylo a co se vám nelíbilo. A je to vlastně první krůček k tomu, abyste se z neprospěšného myšlení dostali do myšlení, kterému se říká prospěšné. Možná mnohem častěji se mu říká pozitivní myšlení, ale z mého pohledu prospěšné je mnohem lepší výraz, protože ten nezahrnuje jenom superlativy, nebo to, že budete nad vším juchat a nad vším skákat do vzduchu. V prospěšnosti může být chvílem i bolest, může tam být i, řekla bych, jemné kolísání, může tam být nějaký afekt, může tam být nějaká emoce, která se vám nelíbí. Ale je to prospěšná cesta, je to jakoby něco, co vás vede pořád dopředu, pořád za tím, co cítíte, za nějakým vaším poznáním. A to je velmi důležitý, takže čím vy více dokážete udržet v tomto jednom zázračném okamžiku, tím vám to půjde rychleji. Tak, kolikátou šanci, a myslím, že máme na řadě šestku. Šestá šance pro vás je
Vyberte si správné lidi. To je tak ohraná věta, že když ji slyším, tak se mi samotný jakoby už ježejí chlupy i tam, kde je nemám. Ale chci vám říct k tomu jednu věc. Správní lidé ve vašem životě, to je naprostý základ, pokud nejste ještě úplně ukotvení, pokud nejste stabilní, pokud nejste duchovně velmi vysoko, jste v té transformaci a postupujete k tomu svému cíli, tak je velmi důležité, koho budete mít kolem sebe. A myslím si, že z mého pohledu jsou to 2-3 osoby, maximálně 10 osob, ale ty hlavní jsou 2-3, s kterými nejčastěji bavíte, které na vás mají vliv, energetický vliv, které potkáváte doma, které potkáváte v práci, s kterými jste nuceni řešit nějaké věci. Prosím vás, i když se vám to může zdát absurdní, pokud vnímáte, že máte kolem sebe například v tom nejužším okruhu 4 lidi a všichni 4 lidi jsou pro vás toxičtí, to znamená, oni vám škodí, oni vás nepodporují, neinspirují, nemotivují, oni vlastně vás nepřijímají. Prosím vás, vyměňte to. Vyměňte to, i když byste si měli dočasně projít nějakou fází, která vás bude bolet, která vás bude trápit, která vás dočasně někam stáhne. Ale pokud zůstanete v tom toxickém prostředí s těmito lidmi, ať už je to v práci, ať už je to doma, ať už je to někde v baráku, to je jedno. A pokud ve všech těch zónách je budete mít, tak váš život takový bude. Protože i kdybyste se na hlavu stavěli, tak ta kolektivní energie, kterou stahujete a která kolem vás se nějakým způsobem kultivuje, má také obrovskou váhu. A záleží na tom, ano, záleží na tom, jestli k sobě pustíte. To znamená, jestli se do té zakorkované láhve dostane vlastně ta špinavá voda nebo ne. Ale není to jenom o tom, jestli se tam dostane, když vlastně ten korek někdo vytrhne ven. My máme fluidní energie. Ta naše energie je kolem nás, to energetické pole, neustále jakoby vibruje. Jo? A ty vibrace, vy si je můžete držet svojí náladou, svým nastavením, tím, co praktikujete. Někdo medituje, někdo si čte, někdo chodí venku a tak dále. Ale čím víc budete mít kolem sebe jedovatých lidí, i podprahově energeticky jedovatých, to znamená, že navenek se můžou smát, ale vy cítíte, že pokaždý, když jsou ve vaší přítomnosti, že vás zkrátka vysávají, tím víc si kazíte život. A málo kdo to dokáže zvládnout. Pokud se tam objeví jeden takový narušitel, tak to ještě jde. Ale pokud opravdu tyto lidi máte prostě doma, máte je v práci, máte je mezi přáteli, máte je v rodině, buď s nima omezte kontakt na nějakou dobu a zkuste si to, jak to na vás bude fungovat, když se zaměříte tu svoji pozornost na jiné lidi. A nebo prostě pokud vnímáte, že nastala ta správná doba a že jste se jenom báli, ty vztahy utněte. Protože ty vztahy formují z velké části váš život. Tak, šance číslo 7. Já jsem hodně přemýšlela, jestli to mám vyslovit, ale jsem si tím naprosto jistá. Berte štěstí ve vašem životě jako vaši naprostou prioritu. My velmi často, když jdeme po nějaké cestě a když se dějou ty věci, tak to štěstí nepociťujeme. To znamená, padáme do různých úzkostí, mění se naše emoční tělo, to znamená, jednou jsme dole, jednou jsme nahoře. A máme velmi často tendence mluvit o tom, že ta transformační cesta není o tom být šťastný, není o tom prociťovat to štěstí každou chvíli. A víte to, opravdu není. Vy nemusíte být šťastní každou danou chvíli. Ale je fajn, když máte štěstí, že máte vedle sebe někoho, kdo ve chvíli, kdy vy pociťujete, že vás to zmáhá, že vás to táhne jinam, že to vaše neprospěšné myšlení vás chce prostě obklíčit, vám podá to záchranné lano a pomůže vám, abyste se po něm vy sami vyškrábali ven.
ale pokud vám ho nikdo nepodá a pokud se v tom jakoby utápíte a někdo má k tomu, bych řekla, až masochistické sklony, že vlastně i když by mu ten druhý pomohl rád, tak on tu jeho pomoc jakoby odmítá a máchá se v tom sám. A z dlouhodobého hlediska je to velmi, velmi neprospěšný akt, protože čím dřív vy zastavíte tu negativní myšlenku nebo ten negativní sled těch vašich pocitů, které z těch myšlenek poté pramení, tím dřív máte v ruce kompas a kormidlo a můžete tu loď stočit do prospěšných vod. A to je důležitý, protože to, co vlastně vytváříte energeticky, jak už jsem řekla, to stejně do vašeho života přijde. Takže pokud se přistihnete, že vytváříte něco, co tam jít nechcete, tak co nejdřív, prosím vás, z toho odejděte. Rozpouštějte svoje ego. Přestaňte myslet na to, co se hodí a co se nehodí. Vykašlete se na takový to, ale já to zvládnu, já to dám, já nikoho nepotřebuju. A prosím vás, při prvních neprospěšných pocitech nebo při situaci, kdy zkrátka víte, že vytváříte něco, co žít potom nechcete, si o tu pomoc řekněte. Nebo ji přijměte, alespoň když vám ji někdo nabídne. A mějte na mysli, že čím dřív to uděláte, tím dřív se z toho stavu vyškrábete ven. A ta osmá šance pro vás, nebo ta osmá věc, která je velmi důležitá, je upřímnost. Upřímnost sama k sobě. Víte, takové to vědění, kým se chcete stát. My velmi často právě v rámci toho ega přemýšlíme nad tím, co chceme dokázat, co chceme docílit, jaký výsledek chceme naplnit a neustále se nám to honí hlavou a zapomínáme na to hlavní. A to je, kým se jako bytost chceme stát. Pokud si dokážete odpovědět, jaká nebo jakou bytostí jste teď a jakou bytostí se chcete stát, co je pro vás důležitý, jaké morální aspekty, jaké aspekty laskavosti vůči jiným lidem, jak se chcete chovat k partnerovi, jak se chcete chovat k příbuzným, zkrátka jaký chcete zaujmout postoj na tomto světě, jako bytost, ať už se ostatní chovají jakkoliv, to je jejich karma, nechte jim to, nechte to být. Jakmile si na tu otázku odpovíte, tak se můžete vydat na cestu a můžete naplňovat ty jednotlivé aspekty k tomu, abyste takový byli. A to mi přijde jako velmi, velmi smysluplná cesta. Já pevně věřím, že moje dnešní povídání pro vás bylo přidanou hodnotou. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jak to cítíte vy. A budu moc ráda, když mi taky napíšete do komentářů, jestli se těšíte na náš společný webinář, který budeme mít za 14 dní s Tomem a kde budeme opravdu do hloubky řešit věci, které se týkají hojnosti. Hojnosti, která by měla být napříč ve vašem životě. To znamená hojnost ve vztazích, hojnost ve zdraví, hojnost v prostředcích, jako jsou peníze. Hojnost zkrátka ve všem tak, aby vy jste dokázali z těch jednotlivých aspektů dát dohromady to vaše štěstí. Pokud na webináři ještě nejste, dávám k záznamu tohoto vysílání link. Pokud už tam jste přihlášení, tak se na vás moc těším a budu ráda, když mi dáte vědět klidně téma, které vás napadá pro další živé vysílání. Jsem ráda, že jste tady dneska byli, i když jsem avizovala živý přenos pouze chvilku dopředu. Děkuju, že sem chodíte, děkuju, že máte projekt Detoxikuj život rádi a mějte se dneska krásně.